Je, strašně se omlouvám, u toho minulého dílu se vlastně se mi to nepovedlo, tak skončíme tam, kde jsme vlastně taky začneme tam, kde jsme skončili. Tak jo. Vidíte tam tejto, napíšete si tam své jméno, já tam právě mám to své jméno, nevím, jedna, neříkejte si, že já opičím, prostě. To tak akorát, jak jste tam měli tu raketku takovou divnou. Tak jo, dobrá. Mně se teď vybo... promiňte. Jak tam máte tu raketku divnou, tak prostě... nevím, no. Tak dobrá, zmáčknete play. Pak se vám objeví tejto. Jestli chcete, tak... tady máte edit profiles, teda edit profil, no, tam máte edit profil, tam kde mám myš, no, to zmáčknete. Vlastně musíte hrát na 1.9, to lepší nejde, dobrá. Dobrá. Musím zase... teď se mi tam zase něco objevilo, to nechci. Tak jo, dáte tady zase play. Tady se mi objevily blbosti. No dobrá. Dali jste play. Tam se vám objeví Mojang jako výrobce Minecraftu, dobrá. Dobrý, tak. A vlastně doopravdicky se vám omlouvám za ten minulý díl. A tak... hra jednoho hráče, to hrajete jako klasický Minecraft, Minecraft sám. Nebo můžete jakoby... no vlastně to nejde, to je jedno. Hra více hráčů, tam už máte vlastně ty... jak by se to dalo říct... server prostě. Servery tam máte a tak. Tohle je Survival Games. No a přidat si server. To já teď vám asi teď neřeknu, protože já si ty servery tak nějak moc nepamatuju, tak zrušit. To vám řeknu až na příštím díle, ty servery, jo. A ty Minecraft server, to je už ten Minecraft Survival Games, já ho zkusím, jestli by už fungoval, tak dobrá, vidíte. Musíte dát takovou tu šikmou čáru a login. Heslo. Vidíte. Pak se objevíte tady. Dobrý. A jdete do portálu. A pokud vám to nefunguje, tak se zřejmě něco pokazilo. Tak musíte jít zase do jiného serveru. To znamená, že to musíte vypnout. A to dáte takhle, vypnete to. Dobrá. Dáte to tam znova. Ale tentokrát tam musíte dát jiný server, protože ten, co jste teď dali, vám nebude fungovat. Omlouvám se vám, tohle bylo takový malinký nedorozumění, spadl mi telefon, takže se vám omlouvám a kde jsme skončili? Dobrá, skončili jsme tady. Skončili jsme u toho, jak se nám nešly servery. Dobrý, na 1.9. Ale jestli vám nešel ten minulý server, tak to musíte dát na 1.8. Protože pak vám to zase bude Mojang, jak jsme to měli předtím. Dobrý. Tak, Minecraft. Tak. Máme Minecraft, hra více hráčů.
Jestli vám nešel tam ten Minecraft, tak vám ale půjde asi tej ten server. Minecraft server, dobrý. Přihlášení a vlastně ten server, který jsem vám ukazoval, tak to bylo vlastně tak jakoby, jak bych to měl říct, na, jako na čas. A teď to na čas není. Zase login heslo, login heslo. Funguje nám. Jestli vám to nefunguje a nepůjde tam tejto zelený, jo? Počkat, já vám to ukážu, to zelený. Jestli vám to tam nepůjde, jakoby to už mizelo, jo? Tak to musíte restartovat. Promiňte zase nabíjení, no. A pak už se sem dostanete. Do toho portálu. A tady už má, a tady se mi to ještě neobjevilo, ale za chvilku uvidíte ty servery jakoby. A vidíte, že už tam je načatej ten, ta socha, taková z Minecraftu. No, takže tak. A je tady spoustu dobrých serverů, jsou tady i ty servery, který vlastně jsou jakoby ještě se vyrábějí a dělají v tamtom serveru, který, jak vlastně já říkám, servery minihry, tady jsou ty minihry a v tamtom se vlastně můžete tady hrát i Bed Wars a v tamtom serveru jste mohli hrát i Egg Wars. To na tom teď nezáleží a myslím, že už to tady natáčím moc dlouho, tak já se teda s váma loučím a čau.